Takže my děkujeme panu řediteli za jeho tradiční, motivační, inspirační, krásný projev. No a nyní se přesuňme do roku 1972, kdy ruská hokejová reprezentace, přezdívaná Sborná, vyhrála hokejové mistrovství světa. Sborná zpívá sborem, každým střeleným golem, honem, honem, další gol sunem. Další gol sunem, zpívá znovu sborem, pak budem. No a svou sbornou nám teď přijde představit paní profesorka Martinková.